Dámy a pánové, Marian Jurečka a Porta Benefica. Dobrý večer, milí poutníci i diváci televize Noé. Já vás srdečně zdravím za nás za Portu Benefiku. Máme velkou radost, že hrajeme dnes tady na svatém Hostýně při této příležitosti tohoto benefičního koncertu, protože Porta Benefica, jak už ten název sám říká, je vlastně název brána dobra a nebo brána pomoci. A my jsme vznikli přesně na den před 6 lety, kdy jsme hráli koncert benefiční ve Spálově, takže máme radost, já jsem to ani netušil, já jsem zjistil až dnes ráno, že se to potkává opravdu přesně na den, na tu sobotu, kdy jsme tehdy na pozvání otce Zdeňka Vávry tam přijeli zahrát benefici pro lavice. Tak se z toho stal takový už dlouhý řetězec benefičních koncertů a jsme rádi, že jste přišli i vy dnes a že svojí štědrostí pomůžete dobré věci. Что вы?
Děkujeme mnohokrát Odřiška Honcová a Vlaštovinka lítá. A já jsem si uvědomil, že dneska už je to potřetí, co zazněla skladba od Jury Pavlici. A když jsem se ho před časem ptal a zároveň prosil, jestli tu skladbu můžeme hrát a nechat si ji zaranžovat, tak říkal samozřejmě, že velmi rád bude, když ji budeme také mít v repertoáru. A ptal jsem se ho, a jak ta skladba vlastně vznikla? K čemu byla napsána? A on říkal, že ji vlastně psal tehdy jako jednu z melodií pro broučky. Nakonec nebyla použita a říkal, byla psána tady s tímto záměrem. Takže mě to příjemně překvapilo, že člověk zná potom i tu historii toho, proč ta skladba vlastně byla napsána. Nicméně ta další, tak to už je skladba, která je o tom, že ten svět kolem nás je pestrý, že je to svět pro všechny a máme na něm být rádi. What a wonderful world, jak úžasný svět. A ta následující skladba je taková skladba, kterou vlastně možná v kostele na první poslech si řeknete moc často neslyšíte, ale ta melodie naopak zase je takovou melodii, kdy často scholy, když hrají s kytarou, tak vlastně na základě té melodie hrajou jednu známou písničku. A určitě budete znát v ten den, kdy Pán zas přijde k nám, tak je to skladba, která má prostě název Svatí pochodují.
Tu následující skladbu bychom rádi věnovali všem kněžím. A vysvětlím hned proč. Protože když se v té skladbě vrátíme do příběhu zhruba 16. století a Jižní Ameriky, tak přicházeli tam jezuité i některé další řády jako misionáři k domorodcům. A samozřejmě neznali ten jejich jazyk. A když tam přišli poprvé, tak ti domorodci se s nimi vůbec nebavili a naopak je zavraždili a hodili do řeky. A když tam přišli podruhé, tak jeden z těch misionářů vytáhl hoboj a seděl v tom pralese a začal na něj hrát. A hrál melodii, kterou dal jednoznačně najevo, že přichází v pokoji, v míru, a ti domorodci na to zareagovali a přijali je mezi sebe. Možná už někteří jste si to spojili s filmem Misie a s úžasnou hudbou Ennio Morriconeho Gabrielu v hoboji. A my vám to zahrajeme ve verzi Nella Fantasia i se zpěvem Oldřišky. Že děkujeme všem kněžím za jejich náročnou službu, která zdaleka vždycky není přijatá úplně s otevřeným srdcem. Přesto díky.
Děkujeme a musím říct, že skladbu, kterou za chvíličku uslyšíte, tak je skladba, kterou hrajeme na každém koncertě. Takže i diváci televize Noé již mohli několikrát slyšet, ale je to skladba, kterou hrajeme velmi rádi. Protože je to vlastně výběr melodií z rockové opery Jesus Christ Superstar. A je to vlastně úžasně hudebně stvárněný příběh posledních 7 dnů Ježíše Krista na zemi. Od toho triumfálního příjezdu do Jeruzaléma až po to, kdy ten dav, možná stejný, který ho vítal, tak křičel ukřižuj, ukřižuj. A zase potom po to slavné vzkříšení, kdy zase zní ty fanfáry. A myslím si, že to je vlastně příběh, který odráží i většinu našich životů. Někdy se nám daří, někdy více, někdy skvěle, někdy hůře, někdy jsme úplně na dně. Ale je vždycky důležité, když máme kolem sebe někoho, kdo nám tu pomocnou ruku podá. Nebo ho máme nahoře, který tu pomocnou ruku dá rád, když my o ní si řekneme. Jesus Christ Superstar. Thank you.
jsem vzpomínal, že jsme před 6 lety hráli vůbec poprvé, tak je to zhruba na 3 dny, také skoro přesně, tak jsme před 5 lety hráli v Českém Těšíně koncert, když vyhořel kostel v Gutech. A tehdy jsem na ten koncert pozval, myslím si, že úplně skvělého muzikanta, velmi známého po celém světě, Pavla Šporcla. Tak já ho pozvu i dnes za námi. A my si teď budeme tak jako předávat tu hudební štafetu, ale malinko se prolnem, takže budeme tady mít pár skladeb, které si zahrajeme společně. A ta následující skladba bude skladbou, která je velmi častým hudebně stvárňovaným duchovním motivem. A to je vlastně pozdrav archanděla Gabriela, když přišel k paní Marii a pozdravil ji Ave Maria. A následující skladba je také melodie, která často zní v chrámových prostorech a my jsme ji tady dnes také rádi zařadili a je to úvodní árie z opery Xerxes Ombra Majfu. Thank you.
Thank you.